ci zostaną. Vládej se. Show, show, to je show. Pravda, no. My jsme takový nudní a oni jsou akční hrdinové. Tam go. A chápeš, on se balil, on měl baťuže, kam by šel s baťuškem zabalen. Jasný. No tak nevím, třeba si vzal bundu nebo já nevím. Ten třeba šel na rande. Co to je? To je, jsem přinesl malý zákusek. Ježišimária, ahoj. Tak. Ježišimária. Prší, prší, je celé, je. Tady ani ta káva nechutná. Jak to? A nevím. Jo, ká... Není to jenom tak, být milionářkou. Normálně doma slin tam na kafe, jestli to tady vařím, že to je můj rituál, než to vůbec neleze. Linda, já jsem takhle pozoru. Co? Jo, pozoru. No. A ona mě... na každém vidí něco. No. Nějakou, jako, že má hodně řečí, která to je no, no, no. Víš, že máš má to na řečí a to, ale sama, sama používá takový výraz. No jistě. To úplně, taky to je takový, jako, já bych, že jí to nikdo neřekne, jako, protože by si měl zabít někdo takýma blbostma, jako. Má Dominiku tady obhajoval 6 hodin, tady ona teď dělá 6 hodin. Ty, o, víš co, Domča, on se bojí, říct normálně, on se vyhýbá říct, on to všechno říká v dvojím smyslně, jak se, víš, nechce říct pořádně svůj názor, co si myslí, mi přijde. Připravte se ven na rozcvičku, rozmístěte se po terase a dohodněte se, kdo začne předcvičovat. Postupně se vystřídáte všichni. Vaším úkolem bude co nejefektivněji stvárnit zvuk, který uslyšíte z reproduktoru. Co hodiny? Next, next. Oh, yeah. Dope. Bez hudby, Dominik. On je když spáchl, já pošlu se zadek. Co?
problem, your flappy chest. Jo. Jo. Ne, to je už postování do písle, ne? Nechte ho, ať si dělá, co chce. Dobrá ručička. Proč jsi znovu nějaké listy na palce? Ne, to znamená, že? Co znamení? Taky. Znamení, no. Asi to znamená to znamení, že každá dáte stejný palec někomu. Tak může to být, no. Toto je sporák, to jaký pojď na mě z boku, fakt. Ty si nemůžeš nikdo trefit, že? Tak co nejlepší kámošu? Já jsem včera večer ještě nestala. Už se mnou nebavíš? Co? Co? Já to tak během týdnu mám, ani. Co? Jenom se usmíváš? Nejdůležitější je v životě štěstí, je? Jako. Je? Teď já jsem šťastná. Já jsem já taky. Nám dochází úplně všechno, ale úplně všechno. Za chvíli budem ohlo dávat tady vysát rekvalitelný. Jako, ale jsme včera přišli na to břicho. Kolik je z toho něco? Já nemůžu dělat vůbec nic. Co si? To je deštičko. Jsou ani do sprchy už. Nech mě beř. Včera jsem byla ve sprchy, jo. Ty vůbec nesprchuješ teď? Sprchuju. Já jsem byla včera večer. A pak jsme se tancovat, víš? Byli právě. Nebo chodit třikrát za... No, za sprch. Jsi šeleno, Nina, víš to? Nejsem. Nejsem. Ty jsi šeleno. Já jsem, no. Já bych řekla, že už 20 měla. Děcka, jdeme papat. No. Papák. Nemůžeš. Dan se ofrňuje. Dominiku, já taky se ofrňuju. No, jinak je to výborné teda. Cože? Je to dobrý. Chceš jenom kusit? Výborný, Dominiku. Opravdu si to dovolil. Dominiku, jako snaha se cení, já si to strašně vážím, že jsi pro nás uvařil, ne? Opravdu. Ale musím ti říct, že to je strašně odporný. Až nám nic nedají, tak sníš cokoliv. Uvidíš. Ale byli tady lidi, co řekli, že to je výborný, víš? Jako jo, tak hele, jo. Proti gustu žádný disputát, ty vado. Ale zase bychom se mohli pohádat nějaké zrušené. Ty se ráda hádáš? Ne, že ráda, ale když je proč, tak já to rozeberu až úplně se v tom pitvám vyloženě. Jo. Mm-hmm. No. Já to znám. A třeba tak odmlčím se třeba na 10 minut a pak zase začnu, víš, protože pořád se v tom chci. Tady v tom směru já jsem hrozná. No. Ty jsi mě taky svým způsobem probudila tou hádkou. Jo. Jo. Jak ty jsi řekla, že já něco řeknu, lituju to. A když něco řeknu, tak je to absolutně... Kdybych toho litovala, tak jdu a omluvím se ti, rozumíš? Já vím, že se jsme ještě neomluvili. A já prostě toho nelituju, já jsem řekla, co jsem chtěla říct a tím to zhaslo. To jsem já jsem taková, já tady nehraju žádné značka, nic, abych to ani neuměla hrát čtyři tváře, víš? Jako tak... Ty, tak já si myslím, že to může asi nikdo, nebo jo? No jo, to bože, jako... Já si to myslím. Jsou lidi, co dokážou překvářovat. Já to nemám ráda tady to. Ty zase jo, já zase ne. Co? Jako hádat se s někým. Já ne, že bych to měla ráda se hádat, ale...
Když už ta hádka vznikne, tak já to budu prostě probírat a probírat, probírat a probírat. Tak já třeba vím, že to, co mi včera řekla Linda, tak David by si to v životě nedovolil ani Honza říct člověku. A mohl by být na sebevíc na jako. Že mi řekla, že jsou stará, že tady mezi vama nemám co dělat, protože to je takové úplně, to je neúcta, jako víš, to... Tak to s tím úplně stejným názorem a to, co říkáš ty, tak to si myslím, že určitě. To je prostě nevychovaná fracek to je. No já to utíkám. Kam? Já vůbec nemám žádnou strategii nek na začátku. Nejde žádná strategie. Co? Používáš nějakou strategii na začátku? Až potom, že řešíš? Dobře. A někdo už používá strategii už na začátku. Tak mi to se naučíme, tu strategii. Jako nemůžeš, tady není žádná strategie ani žádný boj, protože... A jak chceš bojovat, jako abys tam jako fakt, abys tu vydržela co? Ale to je možná blbě řečeno, no. To nejde bojovat. Ne. Ty protože nevíš, co se lidem líbí venku. To neví nikdo. Jo, taky ne, třeba se lidem líbí strašně ty. Nebo ty prostě člověk tady pozná, tak jak to půjde, ty duely, ty prsty. A já si myslím, že... Je blbost se bát těch palců. Já se vůbec nebojím. Já se taky nebojím, protože to je úplně šum. Já se bojím určitě jiných věcí v životě, ale zrovna tady takové, to si život jde dál. Já si tady tím, když třeba vypadneš brzo nebo já, nebo tak, to si řekneš, tak jsem si okořenila život něčím takovým, jak je toto a jdeš dál. Zpestřila se prostě život. No. Lepší zůstanou. Tady je napsané vyvolení. Rozdělte si na následující skupiny. Takže já, Milan, Marcela, David, Nancy, Ivana jdou za mnou. Následně jedna skupina půjde na terasu a druhá do obývaku. To je vše. To je dobře, my jsme taková ale klidná skupina. To je pravda. No, rozdělili nás dobře, si myslím. Ale tam to někdo říkal. Se nebudeme překřikovat. Že to rozdělili no, asi schválně. Ne, ale Verča to říkala Radimovi. To je dobrý, že? To je taková ta naše skupina. A Radim. Neříkej to. Neříkej to na hlas. No, ale vlastně tak to jsme tady jako dva tábory, jo? Mm-hmm. Takže nás jako vybrali dobře, ne? No. Tak oni to vidí, že jako, nejsou slepí. Tak jsi přece, že bys tam byl? Byla svou pál. Tak jako já se pobavím s každým. Já se pobavím jako, jo, jasně. Já taky. Já si myslím, že jsme na dvě množiny a pak jsou podmnožiny. Já si myslím, jako, že jedna množina, druhá množina, potom je mezimnožina, která... Podmnožina. Ale mi se zdá, že ta nadmnožina, která si myslí, že je nadmnožina, přebíhá za tou množinou. To, která je ta nadmnožina? A ta právě. Tam, co jsou... No, jak kdo? Podmnožina. Ale myslím, že podmnožina tady není, jako. Mm-mm. Jako, že by ovládala jedna, jedna množina druhou množinu, jako, že by byla množina ve množině, jako, že podmnožina. Já nesu žádná množina, jsou Nancy. Nancy patří do mezi množiny. Já jsem taky mezi množina. Tam si jaký budou všichni tvrdit, že jsou mezi množina, že nejsou žádné množiny. Já si myslím, že Dan v tom má jasno, ten má svou množinu. No hele, prosím tě, řekni mi, komu dáš palec. To by je. Jeden palec ružence. Já ne, to je překvapení. Mě? No. Ty? Růženě dám. To jasný tobě. Mě? Ty? Taky tobě. Mě? Ty ružence? Já ružence, bych tobě totiž domy palec nerada dala. A včera se tam bavili s Julím. Kde? Dan s Julím a Dan pořád říkali, Juli mu, že Veronika miluje Juliho, že to vidí. Ježíško. Ježíško. A já jsem jenom ležela v posteli a říkala jsem si, kluci, ta puberta s váma fakt ještě asi mláčí. Jak se mě zeptá Tereska, jestli by šla místo tebe, a já jsem říkala, že jo, jestli jsem tomu fakt taky věřila v ten moment, protože no, jasně, no. Oni říkají, že to zbývá, budou jako, měnit. Když si to řekneš, tak to nám vážno. Jo. Ale měla jsem volbu, já jsem taky mohla říct, že já nepůjdu. A teď by mě zajímalo, Radim, udělal bys to ty pro mě? Ne.
super. Celý vztah jejich záleží na tom, jak prostě Radim rozhodne. Aha. Jestli prostě bude, přesně. Jo, bude... A nemyslím si, že by to měla René zapotřebí zase být s takým chlapem. Já si chlapem. Myslím, že ne. A ty bys to pro mě jako neudělal, jo? No neudělal bych to. Jsi u mě sráb. Má s***ka. To ti říkám upřímně. Já bych to neudělal. No, to je fajn. Vzpomínám, s kým mám tu čest. Pokud nevím, ona ho nevím. Přitahuje, to je, tam je jasný to, že ona ho nepřitahuje, jako. On s ňou, on prostě v ní třeba vidí oporu, v ní vidí takovou druhou, jakoby mámu, nebo něco takového spíš, ale jako tam to není nic o nějaké vášní lásce. Jako. Čím méně tady budu, tím hůř pro mě. Neumí. Jak to, jako Radim, to je taková totální krávina. Nebudu ti říkat, proč, furt ani důvody, jako. Nebudu ale já vím, jaké máš ty důvody, ale já ti chci jenom vysvětlit, že kdyby si vyšel ven... No, prostě, ven... ne, neudělal bych to, hotovo. Uzavřená tečka, bodka, čárka. A neřešme to. Je to úplně a já bych šla klidně teďka v sobotu a vzala bych si, si Radima. Go, furt. Ona má takové kidy. Jo, já bych si vzala tebe, za to, co jsi řekl, no si příště vezmu tebe. No však jo, a to budu říkat furt, jako no, stát si za tím. Já nebudu dělat ze sebe hrdina, jakože to jaký Radim bude hrdina a bude jako to udělat. Jo. Není ani hra o tady jako... Tam dělají show. To není chlapa, víš, o co jde? Nebudu to dělat. Jestli máš i kamaráda, jestli máš ho, jako to je úplně dělat. Jedno, jako chápeš nebudu. To. Prostě tak se bojíš, nebudu. Bojíš se konkurence? No prostě nepůjdu tam. Chápeš? No tak nepůjdu se pro, jako... kvůli tomu, abych ukázal, jako jestli jo. Ježíši, tak... Minule se to stalo, protože se to stalo. Tak říkám, no už nic jiného nezbývá, tak budu bojovat. Ale pokud nemusím, tak nebudu zbytečně riskovat. Nebudeš. Ne. V tom tak případě já v tom případě... Ve sportě budu riskovat, ale ne. Tady nebudeš tady. Riskovat. Ne. Ne. Takže radši budeš určitě, sedět, jo. Vole, na to a mám jistotu, no. Takže radši budu podlízat a to a budu se tak přetvářet. Tak jako ty jsi v klidu. Jako. Ty tam máš lidi, tobě se o všechno každý stará, ty jsi bez problémů. Chápeš? Mhm. No. Chápu. Já ne. Jo, vytvářej show. Show. To je pravda, no. My jsme takový nudní a oni jsou akční hrdinové. Ať se na to dívá každý, jak chce, prostě abych to neudělal. Lepší zůstanou. Dané. Máš možnost přijmout výzvu na regulérní zápas kickboxu v neděli večer na terase ve Vile. Nyní můžeš opustit zpovědnici na 5 minut, během kterých si rozmyslej, zda výzvu přijmeš či nikoli. Jako jestli chcete vidět show a jestli chcete vidět, tak jak tady ve druhém kole zdechnu na fízu, tyjo, tak prostě je klidně. Jako, no. Prostě já nemám vůbec naběháno, myslím si, že měsíc se válím. Nedělám nic. Hele, teď si vím, že zítra začnu trénovat, jo. Teď nemůžu šlapat na plný pecky, že jo, protože prostě nebudu moc. Druhý den se probudím, budu úplně rozlámaný, jo. Bude mi všecko bolet, přijde znova, další trénink, tak to trošku rozejbu. Třetí den po tréninku už se nebudu moc ani hnout, jo. Dobrý, tak to prostě nějakým způsobem dotrénuju. A co mi to dá? Nic. Jenom mě to utahá, zničí, zlikviduje. A v neděli budu mít zápas s klukem, který trénuje každý den. Tak já přijdu za 5 minut, jo? Přijď za 5 minut. Dejte do konce vyvolených, mi dejte imunitu a... Co, to by šlo, ne? A 11 milionů. A 11 milionů a hele, jedu do toho. uh,
Já to beru teda. Čeká tě první trénink. Budete trénovat venku, takže aby si vzal nějakou jako mikinu a tepláky. Venku? Kde venku? Ještě tam go? Ještě jaké šmečko. To je jasný. Ale jsem chtěla říct, že Martinka, ona vždycky taky jako, že si našla vlastně přítele a taky... Nebo co go? To jsme vypadali nějaký ten zub, ne? Ale že to tomu potřebuje Baťo? Nějaké šmečko. Nevím, chceš se projít, no, tak no, co? Na Václava, na Hambáče. Jo, jasně. Já ne, já jsem tady šťastná, nikam nepotřebuji. A to dobře. A chápeš, on se balil, on měl Baťu, že kam by šel s Baťuškem zabalen. Jasný, ne? No, tak nevím, třeba si vzal bundu, nebo já nevím. Třeba šel na rande. Ale on se vrátí na to palcování, ne? Jsi blbá. Jinak nemáme komu dát palec. Je to hnusný, ale prostě. Já domluvím, že se vrátí do ty doby. Vyvolení. Dostáváte speciální úkol, který spočívá ve vymyšlení a následném zrealizování co nejdrsnějšího kanadského žertíku. No. Který uplatníte na nic netušící protější skupině. Co je třeba všechny naházet do bazénu, co? No, jako do bazénu. No, ale to nestíneš vtip. A hlavně nevím, jak růženu dáme do bazénu. Počkejte, já vám něco řeknu. Růženu hodíme do bazénu, ale čaj piju všichni. Já uvařím perfektní čaj a dáme do toho jo? Jo, jste pro? Jo. Čaj z citrona. A celý ten gut Alexander. A dám ho tam celý. Prostě každému nenápadně nějak ukrást věci. A co se stalo? To je dobrý, no. A narvat do bazénu. A naházet do bazénu. Aby měli být v čem u toho přenos. Prohlízdáme, jak bychom museli přichystat pouštění. Uděláme šest těch a každý dostane čaj. Dělejte. Víš co, jakože jsme jen přichystali pohoštění. Stejně všechny věci oni potřebné mají v té ložnici a tam oni nemůžou být, ne? Vyřešíte kravový. A musíme někdo nenápadně a sedět v tom obýváku, aby zkušená. Tak co jim dáš, tak jo, to je snad dohodě. To naházíme do toho, naházíme to do toho povlečení od té deky a prostě všechno to mrzneme do bazénu celý. No jasně. Ty vogo. Celý to tady jde. To je silné. Je pokroutí, ale no. Bacha, bacha. To bylo tak 7 dávek jako, už tam nic není. Oni nebudou vědět, co v tom je. Co myslíš, že budou zuřit a jednotlivě to budou nám tam taky házet? Já bych to udělala, bych letěla a normálně bych vám hodila taky. Kde jsi byl? To pro mě. Kde jsi byl, Dana? Byl to už. Jsi byl cvičit, ne? Byl na zápase. Ale on... Ale nemůže nic říct, to znamená tak, tak nebyl. Že nemůžeš nic říct. Je jasné, že nic. Ne. Kdy jsi byl? Jasný, že ne, já byl nic. Měli jsme úkol, udělali jsme improjímadlo. Ale počkej, ale brutální musíte, ty vole, to nejde jenom takhle málo. Nevím, ty tam nalice, ty vole. Ne, je čaj. Jo. Je čaj. Ale vole, musíte víc, vole. No, ne, hodinu, a jo, a Ružinu jdeme hodinu do bazénu. Ružinu hodinu do bazénu. Ružinu, Ružinu z toho se poserou. Ale vy jste tam dali málo, vole. A nedělej, tam jsme dali celou skenčku. Vole, jsme dali celou flašku. Chápeš, že já věci kapky a my jsme dali celou flašku. A ještě schováme tohle ťák, ne? Za 10 minut hodím dopis do obýváku a ty ho přečteš, že jak byly skupiny, takže se mají prohodit a my se zamknem a my se zavřeme v té ložnici, proto jim nebude nápad, že my tam budeme poletovat. Jasně. Jo, že my musíme, aby nás neviděli a tam my to mezi tím uděláme. Mhm. Já na ně řvat nemůžu, ty na ně. Já na ně řvat nebudem, řeknu vole k tomu svíne. Hmm.
teď mě poslouchejte. Tak já mám, si to jenom od nás, já mám hlad. Nechcem, můžu vám to říct? No, ticho, máte... poslouchej. Já říkám, že mám hlad jako prase a my, no, dokud to nesníte a nevypět, tak já nemůžu se najíst ani napít. Fajn. No, to je mi úplně... Ne, počkej, to je jedno, jestli se může napít. Dejte nám to doložit. Chápeš to, že já se nenajím? No a co, že to by to jedno, jo? Jo, je mi to jedno, jestli se najím. Za 10 minut, ještě 10 minut tady mám, hoďte nám to do ložnice, my se tam sníme. Dobře, stačí se normálně, ještě jdem hlavu. Všechno, že to je normálně, jako víš, jako je. A on to říká normálně, ale zpracuj si matku, ty Lero. To prostě sníme v ložnici, za 10 minut. No, je dobrý, jenom s tím jsme vypadali. Ale když jde o něho, všetci musí ho umárat. Nesmíš, já jsem do něho strčila, ale on hned reaguje. Ale když jde o někoho jiného. Ale on se potřebuje najít. Vyvolení. Druhá skupina, ta, nebo ta, co měla jako, co chystá to jídlo, co chystá to jídlo, má v té skupině ho naservírovat v ložnici. Teď ne, jo. Ukáž. Tak já bych doložila. Já ti nemusím vůbec nic ukazovat, Juli. Okay. Jdem do ložnice. Ej, mi dám, mi jdem do ložnice. To je jedno. Já bych nedala, že mám vidět za váš, ne? Tak jedno je boss, tak je poslouchej. Ty se uklidní, jo? Ne, já to chci vidět. No. Tak uvidíš velkého. Tak nechci to tam být. Cože? Nechte to snět nás v ložnici. Jsou keci, ty Lado. To ale prostě nejste to, oni chcou, já vám nedám přečíst tu poštu, chápete? Buď to, to není moje povinnost, buď mám to dávat, najdi mi v pravidlech, Marci Mlč, najdi mi v pravidlech, kde boss je povinný předkládat poštu podřízeným, OK? Jo, pojde. Já se zmenu své věci. No, ne, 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 na to nic, je to, je to napadlo, že si nemůžu své věci. To protože kýmě, nic nebudeme. Něčeho se nedotího. Pojď sem, ty debile. Hej, pojďte sem. Teď sem. To je, já ti to ukážu. To je tvoje. Ne, toto je. Všechno tvoje. Dominiku. Hodí, hodí. A ti nám, že hoří, no? Cože? Hoří, hoří. A našlapujte opatrně. Jako vy fakt nebudete nic jíst jako slovo? Jako fakt si jako děláte srandu, srandu, ne? Co? My taky nejíme, ne? Sekretáři. Tak jste si nic nedali, co jsme vám nachystali, a tak hezky jsme to načončali. Ty si myslíš, že jsme vám to něco dali, že? Ne. My držíme dietu. Lepší zůstanou. Jseš boss a mě by zajímalo, kdo by měl mít pro tenhle týden imunitu a proč? Tak podle tebe. Podle mě, podle souzení z předminulých, my jsme prostě všichni za, že asi Radim. Já souhlasím. Radim si vybojoval duel, takže... Ale nebál jsem se, kdybych nedostal imunitu. Nebál jsem se toho. Cože bys nedostal? Že kdybych nedostal. Já jsem si taky myslel, že to hraju. Ale ne, kdybych nedostal šaty, že jsem se nebál jako prostě na... Protože... Za tolik... Pojď. Tolik palců bych nečekal dneska. Akis. Když teď dělá každý, co chce, co chová, jak si. To všetí. Na všechny to jednou přijde, jako že se rozkmotřijou. Vy taky, úplně... vy taky. Věř, větám v tom těž. Jsem konflikt s tím člověkem. Necítím se tak, jako že bych udělal něco tak hroznýho. A proto dávám palec Danovi. Takže tento palec dám osobě, kterou, když přišla, mi přišla, že bude v pohodě. Pak se něco stalo, že řekla něco ošklivého jak na mě, tak i na ostatní lidi. Chovala se tady, přijde mi zprostě a je to Růženka. Myslím si, že já to mám taky jednoduchý teď tady v tom případě, protože, jak už tady Milan říkal o tom konfliktu, tak ten konflikt spolu tady máme a než tady prostě vyhrocovat nějaký situace, tak prostě nechci tady Milana. Děkuju. To
jednoznačně. Myslím si, že ten člověk bude možná zaskočen a možná i vy všichni budete zaskočeni, že toho člověka označím. Působí na mě dost agresivně. Je to prostě člověk, o kterém já si myslím, že se přetvařuje moc a je to dán. Já dávám palec člověku, který když přišel do vily, tak jsme si spolu párně rozuměli, ale postupem času prostě jsme se nějak přestali bavit. Teď spolu prakticky nekomunikujeme. Její vtipky mi trošku nesedí, jde mi to na nervy trošku a je to Linda. Dobře, dáme, ne? Nevím, jak bych to řekla, prostě mi přijde, že se mu to s náma nelíbí a když se mu to s náma nelíbí, tak by tady s náma neměl být a je to Milan. Tady ten palec dostane ode mě osoba, která si myslím, že by svoje výroky mohla tady všem, co tady jsme tady v té vile, říct slušněji. Dotkla se mě i mé dcery a pro mě je rodina svatá, proto dostává tady ten palec a je to Růža. Děkuji za návrat, je to druhý KO. Nikdy jsme neměli konflikt, ale zamrzely mě dvě věci nebo tři. Když ta osoba neví o některých věcech, jak to je všechno, tak toho člověka odsoudí a ten člověk je Růženka. Děkuju. Já dávám palec člověku, o kterým si myslím, že je falešnej, že jsem přišel už s taktikou, že má všechno strašně dobře promyšlený. Pak si o něm myslím, že jeho názory se mění podle situace, podle toho, jak se mu to hodí. Prostě když někdo řekne to, tak třeba on má jiný názor, ale pak když vidí, že skupina zase se změnila, že má taky na určitou věc jiný názor, tak on zase přeskočí k té skupině, takže si myslím, že si nestojí za svým slovem. Pro mě je to člověk, kterýho já tady nechci, ale to dál. Vadilo mi jedna věc, jak prostě jeden člověk, jedna žena prostě ublížila mý kamarádce a prostě to se mi nelíbilo a za to dám palec Růžence, no promiň, Růženko, ale jinak jako fajn, všechno je fajn. Člověku, kterýmu dám palec, nelíbí se mi na něm, že nedokáže připustit svou vlastní chybu, myslí si, že je dokonalej, to já osobně si nemyslím, ale ta největší nebo nejhorší věc, co se mě nejvíc dotkla, je, že mi šáhl slovně na mou přítelkyni, na mou rodinu, tohle já neodpouštím, promiň Milane, dávám palec tobě. Připadne mi falešnej a pořád se snaží vytvářet určitou skupinu, kde on by tomu královal a myslím si, že a dávám to Danovi. Já se v něm nevyznám, nevím, kam ho přesně mám zařadit a myslím si, že není upřímný. Promiň, ten člověk je Dan. Tak je vesný. Do dvalu půjde Dan. Lepší zůstanou. Budu muset vylepšit taktiku, ty vado, protože ta taktika mi nějak moc nevychází, když jste mě prokoukli, ty vado. Chodí a prostě vylibuje. No, teď jasný. Přijde, že osočený špatně, jako že? Já se můžu umišovat do dialogu. Já si můžu dát, co chci, jasný. Já jsem ten agresor, ty vado, taktizující, tak. Musím slyšet úplně všecko, co se děje, ne? Začo budeš spát? A ty si ale moc věříš, ne přece? Že každý duel vyhraješ, ne? Co? Já jsem to říkala, ne? Říkala jsi to? Myslím, že to říkal včera ty v posteli, říkal jsi. Já si myslím, že to vyhraje Marcela, co jsi neříkal včera. A to pustil, co jsi říkal. A teď to bylo právě to rejputí na to, jak si věříš, jo? No, tak pro mě, co nemýlíš každý nikdy. Tak každý jsme nějaký dané. Tak mám čas na rozmýšlení. Budu spát tam. No tak neříkej, že máš čas na rozmyšlení, když už máš vybrat. Dane, já si nemím s tobou hládat. Tak já se s tebou nehládám. No pak, co to je, to nedá! Nebo co, já chodím a debatuju. Mluvím píku. Silek, vole. Pravíš na to? No, nic, jdu spát. Prostě, kdo mu tady zdává naznačně znát, je Iva. Jediná Iva říká Danovi, co o něm myslíš. Všichni tady jenom k něm chodí a zručej, víš co? Jak tichý myšky prostě. Najednou Růža řekne, jo, Dan, tak všichni prostě dají Dana, víš co prostě. Ne?
Není to tak? Myslel jsem, ne, on, já děkuji, proč jsi odvolil, proč podle mě dostal tolik. Protože on, já myslím, že se s Milanem udobří a on místo toho se začne hádat tak blázni. Protože prostě on se ne, nechtě, on nechce se normálně bavit. Prostě není, on je hnusný člověk, úplně. Tak na mě je hodné, jako já mám rád, ale prostě v některých chvílích tady je opravdu zlé, no. Pokud si vezme fakt tebe, tak tam je to absolutně, absolutně netuším, kdo. Vůbec. To bude zajímavý. Ale je pravda, že bychom šli do duelu stejnak, časem. To je, jo, jednou to přijde. A než aby ho prohrál nebo vyhrál někdy na konci hry, tak je lepší na začátku. Pro mě určitě. Po mě výzva, já to vím, jako. Jediné, co jsem udělal špatně, tak si myslím, to, jak jsem ho jako střelil tou puškou do hlavy, jako. A tak, když o mě vyhrožoval kladivama, tak já jsem mu udělal toto, že? A je to divné, že to z něho cítí plno lidí, víš? Všetci to z něho cítí, no? Jenomže někteří z něho mají strach, tak to jako... Víš? Ale víš co, mě se už na to i ptala Verča. A tak, ale co ta Verča jako, co ona má v hlavě teda? Tak ta je s ním nejvíc, ne snad? Já jsem zaslechl jednou jejich rozhovor, jako co no. Oni se bavili. No. A to bylo takový, jako taková, takový kidy. Jo? Já jsem se úplně divil. To já nevím, o čem oni se baví. No o ničem. To jako kdyby mlčeli a dívali si do očí, tak by na tom byli líp asi. To jsem si říkal, jestli to pouštějí ven. Tak se musel ušetřit louz do hlavy. Počkej, David, dost jsem spal, jo? Rubali Nancy. Co? Jo. Jo, scénka, jo. Ticho. Co to máš? Avokádo. Co to je? To je, jsem přinesl malý zákusek. Malé avokádo. Já jsem si popadal. Ale bože, běhá. Hruze zrave. Jo, zade, kukáš. Ale je zade. Au. Já si myslím. A neřídím se už tím, jak uradím. A jsem si myslela, že Radim se nevrátí, ale to si myslel můj mozek. Já jsem o Radimovi věděl, 100% se vrátí. Tak jak to, jak se Tereska ptá, jestli bych místo něho šla do toho sobotu, do toho duelu. A já jsem říkala, že by šla, to si asi pamatuješ. A dneska jsem položila otázku, jestli on by šel, kdyby byl na mém místě. Už jsem dneska řekl, ale on se nedělal prdel, on to myslel vážně. Že by nešel, chápeš to? On to si doužívá naplno tady. Radim je pro mě teda totální srdka. Za prvé, když jsme byli v rozstřelu, tak jsem malem postavil. Za druhé, když mu dali palce, tak se taky malem postavil. Strachy. A teď dělá ze sebe hrdinu roku, až se vrátil. A až já dostanu palce, tak víš, koho si vezmu sebou do duelu? Si vole vezmu Radim. A to říkám na kameru. To si teda vezmu. On se zblázní, ale. Že by tomu nevěřil, ale to on se zblázní, to si to udělá. To vaši společní známí nebudou vědět, komu je posíláte se na schy. Zále srabe, voják. Ty jsi voják, ty jsi mají srabe, ale voják. Bývalý, teďka už bude moderátor. Radíme, příští týden v sobotu půjdeme spolu do studia. Do Betléma. Radim? No? Už jsem ti říkala, že jsi srdka? Tak já jsem, tak někdo musí být srdka, ne snad. Ale já jsem s tebou ještě neskončila. Já jsem s tím smířený. Dobrou, Milane. Čau.